První. Vaření s šůrou. Nedáváš to postupně. Přidáme horálku. Nugátovou. Poté přidáme housku, do rohlíku sýr. Asi. Asi. Jednu brambůrku sem. A druhou vložíme sem. Salám. Poté 2 kolečka salámu. Vysočiny. Jeden krk od Majkýho s kolou. A nakonec dáme nekvalitní misi z Teska. A to To všechno. zbyli, ne? Nebo Dobře zbyli. Bubárku, dej mi kousek toho salámu. Budu to dělat. Říkal kousek, ne půlku salámu. Jo, mě stačilo tak plátek. Ale taky Tak mě z toho ukroje kousíček. Tak musel plátek ukroj. kurva. Jo, čím se mám ukrojit tohle brambůrku? To není možné. Trošku míň to tam nedám celý. Ty si to rozpůl, ne, vole, mám snad zuby nebo co? Už mi ten nůž, prosím tě. Ne. Prosím. Tak to přikusluj. Tak to ukousni kousek. To je podsta, ale ne Fuj, sníst. Šimonova slina. To je přísně. Ale to je dip takovej, Šimonova slina. A tohle je, dámy a pánové, dietní rohlík. To je nová receptura, po který nikdo nikdy neslousne. Ten je asi dietní jako olej. Vole, ten syra, bylo by to moc dít. Jo. Příště by to chtěl ještě něco. A já tady dělám primitivní. Jo, křupte to. Pizděc. Chutná to jako pizza. Má to tvrdela. A já narvu horálku. Hej, sleduj, kdo nemá peníze? Počkej, on jde rvát horálku. Jo, kdo nemá Nutellu, postačí horálka. A rohlík, strčím to do toho, kousnu si. Ty vole, to je hnusná, to myslím. Dal jsem. To je jako kdyby jsi dělal nějaký luxusní zapečený chlebíček nebo rohlík a někdo do toho nablil. Hej, Bubák, zkoušej si tu na chleba s Nutellou. A ten Fakt, ale. co byl, vole, jedno něco sladkého. Ale chceš nám kazit hostí? Já to brečím. Dáš ještě. Naše radost, naše houza. Ne, vaše hovno, naše radost. Jo, tak naopak, no. Dobrý, já to jdu vyhodit. Dej mě kousnout. Já jsem si furt vychodit působ. Necháme, jestli ještě někdo přijde. No ty vole. A zapijeme to kolou. Hej, baka, aby nepřišel žalud, ty vole, to se žere. Fuj, tam mi, ty mě se to dělá blbě v krku, vole. Jak držíš ten lovečák? Jak ruslák, vole. Hele, do jedný sejra, do druhý lovečák. Tyjo, to je... Je. Pojď, Bramburku, pojď. A řekni Šimone Borec. Šimone Borec. To bylo vaření se šuldou.